Strana 27, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte délky všech stran čtverce nebo obdelníku. Co vidím v úloze A? Vidím čtverec A, B, C, D. Já si ještě dopíši názvy jednotlivých stran. Strana A, strana B, strana C, strana D. A co já o tomto čtverci vím? Pouze to, že má obsah 36 cm čtverečních A já mám vypočítat délky všech stran. A znám obsah. Tak si připomenu třeba, jak se ten obsah počítá. Obsah čtverce S se rovná, když vynásobíme sousední strany. A krát B. Jenže pozor, sousední strany a vůbec všechny strany ve čtverci jsou stejně dlouhé, takže když jsou stejně dlouhé, tak to je vlastně ta samá strana. A krát A. Já vím, že obsah tohoto čtverce je 36 cm čtverečních. A to se rovná Nějaké stejné číslo, které vynásobím. A krát A něco krát něco. Nebo A krát A rovná se 36. Jo, počkat! 6 krát 6 rovná se 36? Ano, stejné číslo. Vynásobím samo sebou a mám 36, takže A se rovná 6 cm. Čili když A se rovná 6 cm. Tak ta další strana se rovná také 6 cm, a tato strana také, takže já je vypíšu. Délka strany AB se rovná délce strany BC, a to se rovná délce strany CD, a to se rovná délce strany DA, a to se rovná 6 cm. Tak, mám vypočítanou úlohu A, jdeme do úlohy B. Zde vidím obdelník EFGH. Strany E, takže délka strany E rovná se 10 cm. FGH, no a ještě o něm vím, že obsah tohoto obdelníku rovná se 40 cm čtverečných. Tak, mám délky všech stran. Tak já tady už něco znám. Já znám délku strany EF a to se rovná 10 cm. No a v obdélníku ta rovnoběžná protilehlá strana, v našem případě GH se také rovná 10 cm. No a já musím ještě nějak zjistit tu dvoji, druhou dvojici protilehlých stran délku strany E FG pardon a délku strany HE ty budou stejně dlouhé, ale zatím nevím jak. No je tady obsah. Jak vypočítáme obsah? Vzoreček. S se rovná, vynásobíme sousední strany A krát B, jo. Jenže tady žádné A krát B nemáme. Tady máme EFGH, takže to musím ten vzoreček předělat na náš obdelník. Takže sousední strany E krát F. Tak. A já do toho můžu něco dosedit. Určitě vím obsah. 40 centimetrů čtverečných rovná se 10 cm, to je délka strany E, to známe, krát F. Tak jak já si tohle představím, já si aha. Já si to představím jako tu čtvercovou síť, jak jsme si to ukazovali v tom videu u cvičení 1, jak se to počítá. Takže já vím, že tady to má 10 cm čtverečných, takže 1 2 tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset sloupečků. A kdyby to mělo jenom dva řádky, a byly to čtverce, dvakrát 10 rovná se dvacet, to je málo. Tři sloupečky, třikrát deset, 30 taky málo, ale čtyři sloupečky. 10 x 4, 40. Takže já to F, tu stranu F vypočítám tak, když 40 vydělím 10. F rovná se 4 cm. Takže sem dopíši 4 cm, sem dopíši 4 cm. Tak pomocí takové úvahy. Jsem došel i k výpočtu té strany F. Tak, a co, co úloha C? Je to obdelník, no, je to něco podobného jako B, takže si přerušte video, vypočítejte a za chvíli se podíváme na řešení. Tak, jak jste počítali? Tak já to tady vemu trošku rychleji, takže I je k I se rovnalo 9 je str, délka strany je nevíme. Takže ten obsah S se rovná I krát je, znali jste 63 cm čtverečných rovná se 9, 9 cm krát je je rovná se, a teď jste to vydělili, 63 děleno 9, je se rovná 7 cm a vypsali jste ty strany. My se podíváme na řešení, takže ano, tady to je trošku jinak zapsáno, to čtverce 10 a 4, no a tady 9 a 7, ty jednotlivé strany obdelníku. Tak, máte? Výborně. Takže vidíte, když u čtverce znáte obsah, můžete vypočítat jeho stranu. U obdelníků vám nestačí jenom ten obsah, ale ještě je dobrá jedna strana a potom tu další dopočítáte. Vidíte, co Všechno můžete zjistit, když znáte, pěkně vypočítat obsah, obsah čtverce nebo obdelníku.